Základní a mateřská škola Šafaříkova Uherské Hradiště se 2. dubna připojila ke Světovému dni porozumění autismu. Při této příležitosti pořádala celodenní akci v kině Hvězda. Téměř 500 dětí ze základních škol zavítalo do kina Hvězda, aby společně oslavili Světový den porozumění autismu, ke kterému se každoročně připojuje i základní a mateřská škola Šafaříkova. Ta byla hlavním organizátorem celodenní akce. Osvěta je totiž na místě. Aby lidé věděli, že když potkají nějakého člověka, o kterém se dozví, že je to autista, aby ho hnedka neodsuzovali, jeho nebo i třeba rodinu, protože jenom jinak vnímá, jinak prožívá, a to, aby se dokázal zapojit do toho světa, je jenom prostě potřeba mu k tomu najít nějakou cestu, aby se v tom našem světě zorientoval. Autismus je jednou z poruch dětského mentálního vývoje. Důsledkem je, že dítě dobře nerozumí tomu, co vidí, slyší a prožívá. Kvůli tomu je narušena hlavně jeho komunikace s okolním světem, sociální interakce a představivost. Porozumět autismu mohli všichni, kteří na akci zavítali. Pomocí jim měla celá řada aktivit. Byl velký zájem o tady tuto akci, takže jsme nakonec vymysleli takové dílničky pro děti prvního stupně, pro děti druhého stupně, promítání filmu, který je pro ty menší děti docela by mohl být náročný, a právě ještě ten samý film jsme zvolili na večerní promítání pro veřejnost. Film Simonu Vesmír pojednával o chlapci, který trpí Aspergerovým syndromem. Žáci se tak s problematikou mohli seznámit přímo na plátně kina Hvězda. Různé pohledy na děti s poruchami autistického spektra znázornila také doprovodná výstava. Žáci například ze základní školy sportovní UNESCO a Větrná nakreslili obrázky na téma, jak si představují autistu. Plus ještě naše děti si kreslili autoportréty, jak vidí sami sebe, a všechno to je doplněné fotografiemi, které dělali děti z umělecko-průmyslové školy. Základní a mateřskou školu Šafaříkova navštěvuje zhruba 100 dětí a z toho 1/3 trpí autismem. Dny v modrém tedy mají za cíl podpořit prezentaci výjimečných vlastností osob s autismem. Právě modrá barva je symbolem komunikace a porozumění.